Ústřední půjčovna filmů Praha uvádí Zvířátka a lupiči podle pohádky bratří Grimmů. Scénář animace. Kamera. Hudba. Výroba. Režie. Zmiz ty, zatracenej ptáku! To je ale psí počasí. Lo vamos a festejar. ¿Quién sabe, compañeras, lo que pasará mañana? Cuando el amo gruñón la puerta abra y gritando diga: ¿cuántos huevos hay? ¡Ja! Vamos, chicas y polluelos, todos a bailar. La noche ha llegado, lo vamos a festejar. Koky pokračuje ve svých nočních jízdách. Kéž by toho nikdy nemusel litovat.
Zase si zaspal, co? Starouši! No, To si ty, Hanzi. jasně, kdo by to měl být? Já jsem tvůj budíček. Kdyby mě nebylo, strávil bys celý den v posteli. Víš, čím to je? Co? To bude asi tím stářím. Cože? Zavři tu svou nevymáchanou klapačku! Jeden pryč, starej nesnáší šprýmy. Já tě to žertování odnaučím, hlupáku! Vypadni odsud, rychle! Za to může ten zlořečený kohout, že každé ráno spím. Už nekochrá při svítání, proto se mi zdá, že je ještě brzo na práci na poli. Nechci ho už na svém statku ani vidět! Koky zase zaspal a hospodář je zuřivější než kdykoliv předtím. A má sekiru, musím Kokyho varovat. Stračena bučí na poplach. Ten kohout nemá ani cenu toho zrní, co sežere. Koky, probuď se, prosím tě, pospěš si. Co se děje? Uteč, Koky, utíkej, než bude pozdě. Kde je ten kohoutí flamendr? Neutečeš, neřáde! Tomáši! Ty zatracený darebáku moc daleko neutečeš! Nesi! No! Pan má na mne spadeno. Chce mě oddělat. Asi se mu nelíbí moje večírky. Pán nerozumí hudbě. Hudební antitalent? Pozor, jde sem! Je. Utíkej, chlapče, budeme krýt tvůj ústup. Jo. Co to děláte, ničemové? Moje noha! Táhněte pryč! Jděte mi z cesty, ničemové! Co se děje? Vypuklo zemětřesení. Něco horšího. Pán zuří a pronásleduje Kokyho se sekirou, aby ho... Cože? Tak mu pomůžeme. Pojďme, drahá. Ano, drahoušku. Už vás mám! Tak, teď už mi neutečeš! Musím pomoct Kokymu. Nechte mě, sakra! Co se to tady děje? To je vzpoura! Vyskoč na mě, Koky. Já tě dostanu ze statku. Rychle, chlapče, nesmíme ztrácet čas. Zatracená zvířata! Stračeno! Vrať se sem! Všichni jste se proti mně spojili! Přátelé, díky za vaši pomoc. Dávej na sebe pozor! Bohem, Koky. Děkuji ti, Stračeno. Nikdy nezapomenu, co jsi pro mě udělala. Vždyť jsme přátelé. A přáteli jsme proto, abychom si pomáhali. Teď už ti nehrozí nebezpečí, takže se musíme rozejít. Jdi svou cestou, chlapče. Ty nemůžeš jít na statku. Máš pravdu, Stračeno. Mně se moc líbí hudba. To vím a přeji ti hodně štěstí. Vrátíš se někdy na statek navštívit staré přátele? Vrátím. Řekni to slípce a všem. Jednoho dne se vrátím. S Bohem, synku, budeme na tebe čekat. Bohem.
Rád bych věděl, kde jsem. Už jsem toho nachodil moc a mám hlad. Zkusím se rozhlédnout z tamté větve. Tady nic. Ojojoj, to mám štěstí mlýn. Tam najdu dost zrní k ukojení svého hladu. Ja, vup, hoho. Jsi smutný, Bloudku? Co tě trápí? Že je to ten náklad mouky. Ráda bych ti pomohla, ale teta mi to nedovolí. Co pro tebe můžu udělat? Co se to děje? Hybaj pryč, děvče. Ale teto, Bloudek neunese takovou váhu. Hopla! A ještě dostaneš jeden pytel. Každý den má ten osel menší cenu. Jsem s ním. Ach, co to děláš, ty budíš k ničemu? Snad teď nebudeš kýchat. Počkej, co jsi udělal, pitomý osle? Ubohý Bloudku, ublížil jsi. Hej, ženo, poslední pytel už je umletý. Už jdu. Prosím tě, teto, nenakládej už víc Bloudkovi. Je malý a slabý, už nemůže, neunese další pytel. No, je mi jedno, jestli zdechne. Není k ničemu a ještě hloupý. Prodám ho na dobyčím trhu a koupím si mladšího. Byla bych raději, kdybys odešel. Bylo by to pro tebe nejlepší. Tak, a teď ten poslední. Ne, teto, prosím tě, už mu víc nenakládej. Co to je? Ukážu. Jak se sem dostal tenhle kohout? Tu máš. Prosím se. Růza, moje mouka. Dobře ti tak. To je všechno tvoje vina. Ty hlupáku. Ale teto, on přece ne. Já tě přerazím. O, to ne. Cože zase ty? To máš vedle, jak ti dám. Utíkej, Bloudku, jdi pryč, prosím tě, jdi. To ty mizelo. Udělej to pro mě, udělej, jdi pryč. Uvidíš, jak tě přetáhnu potvorok. Jde na mě závrať. Pomoc oblívám. Mám tě moc ráda, ale odejdi, prosím. Bohem, Bloudku, a dávej na sebe pozor. Odpusť, že jsem tě kloval, chlapče, ale musel jsem tě dostat od té čarodějnice. Když já nechtěl odejít od mé malé přítelkyně, je mi to moc líto. Víš? Nešlo to jinak, chlapče. No tak, nebuď sentimentální a pojďme odsud. Tak dobře. Jmenuji se Bloudek. Bloudek? Ano, to jméno ti sedí, ano. A jak se jmenuješ ty? Koky, jmenuji se Koky. Výborně, výborně. Co to je? Vidíš něco, Koky? Počkej chvíli. To je báječné představení. Jdi dopředu, Bloudku, uvidíme to z první řady. Ale co tady dělají tahle zvířata? Proboha, jak se sem dostala tahle havíje? Baila lupo, baila, baila con pasión. El ritmo llevarás al son del clarinete, que suene la trompeta, la gente se divierte, toca, toca ya, baila, baila más, toca, toca, toca más. El ritmo llevarás bailando mi canción, pues eres bailarín y danzas con pasión, toca, toca ya, baila, baila más, toca, toca, toca más, baila lupo, baila, baila mi canción,
Baila, Lupo, baila. Baila con pasión. Baila, Lupo, baila. Baila mi canción. Baila, Lupo, baila. Baila con pasión. Díky za váš potlesk, přátelé. Já věděl, že se vám moje hudba bude zvláštně líbit. A teď doufám, že mnoho vašich mincí skončí v mém klobouku. Pojďme, Lupo, do práce, podávej klobouk, ale velmi zdvořile. Dobře, tady máš pejsku. Ty jsi určitě z cirkusu, předveď mi něco. Výborně. Tomáš, zasloužil jsi si. Chci si sednout na oslíčka. Chci si sednout. Pojďme, nebudou čekat celý den. Tak a teď se podíváme, kam až sahá šlechetnost těchto neodesanců. Zatraceně. Ti skrbníci nedovedou ocenit dobrou hudbu. Falešná mince. Do téhle mizerné vesnice se už nevrátím. Cože, to není možné. Jenom 6 mincí, přísahal bych, že ti jich hodili víc. Kde schováváš tu zbývající minci? Je jich jen 6 a já ti jich napočítal 7. No dej mi tu minci, nebo tě zlidírujou. Znám tvoje triky. Okamžitě mi dej tu minci, ty nevděčný darebáku. Viděl jsi, jak toho chudáka uhodil? Ale, to je zlatá mince. Počkej tu na mě, prašivý pse. Jdu si splažit drdlo. Ahoj, Ahoj, já jsem Koky a tohle je můj přítel Bloudek. viděl jsem vás mezi diváky a samozřejmě jste mi nehodili ani penízek. Jsme bez peněz, chlapče. Jak pak se jmenuješ, no? Já jsem Lupo, jediný přítel, kterého má ten nevděčný hudebník. Však jsme viděli, jak se k tobě choval. Je psí učitel a vůdce. Spíš mučitel až vůdce. No to je dobrý mučitel psů. Všechno, co vyděláme hraním po vesnicích, utratí za pivo. Zatímco já mám hlad jako pes a každý den jsem hubenější. Ale stejně ti řeknu, že jsi hvězda představení. Kdybych potkal někoho, s kým bych založil skupinu, šel bych do Brém, kde se bude konat soutěž. Hudební soutěž, ve které soutěžící spolu soutěží. Ano, pro hudební amatéry. Není to báječné. Chlapče, nepokračuj, právě si potkal to, co jsi hledal. Ano, počítej s námi pro soutěžení v soutěži soutěžících. Nechci se vytahovat, ale nádherně zpívám. Mně by se líbilo hrát na bicí. A ohromné. Tak na co ještě čekáme, kamarádi? Pojďme do Brém. To je můj pán. Rychle pryč. Kde jsi? Ty prašivý pse, kam jdeš s těmi zvířaty? Kam jdeš? Pojď. Tady se schováme, kamarádi. Ano. Jo, tady. Mně neutečeš. Ty hafare jeden. Počkej. Myslím, že nás neviděl jsem přijít. Ale pro všechny případy zavřu dveře. Tak tady se schoval s tou havětí. Ty jsi myslel, že se mě budeš vysmívat? Já tě zliníruju a tvoje přátelé taky, za to, že ti pomáhali. Rychle, utíkejte, rychleji, přátelé. Já vás liníru, to o váš kohoute. Vy to hasaj. Já vám ukážu, kde se schováváte, mizerové. Zbabělci, vylezte, kde jste? Vylezte z úkrytí. Tady, tu máš. To mi zaplatíte. Rychle, Lupo, tudy. Vím, že jsi tam, prašivý osle. Teď mě neutečeš. No tak, jen se ukaž. Pojď se, oslíčku, pojď. Pomoc, oni mě zabijí. Pozor, pomoc, bum. Je mi hrozně zle.
Ale co dělají ta zvířata v mé hospodě? No bolí. A to jsi ty, jak si dovolíš rozbít moje schody. Ne, já už jdu pryč. Prostě já si ukážu. Au. Mrzí mě, že můj pán dostal výprask, ale koledoval si o něj. Pojďme, než nás zase začne pronásledovat. Ano, vzhůru dobrém, kamarádi. Vzhůru dobré. Dobré, je to asi ještě daleko. Už jdeme celý den. Já už nemůžu. Podívejte se, dům. A zdá se, že je opuštěný. Víte co? Mohli bychom v něm přenocovat. Ano, a odpočinout si. Vypadá jako tajemný dům se spoustou tajemných tajemství. Já z ní mám strach. Pojďme a nebuď jako vyplašená slepice. Nakoukneme tam. Osliš pomalu, ano? Já jsem kohout a nebojím se, víš? No, já nechci jít dovnitř. Určitě tam zase budou starašidla. Pojďme. Nechoďte, já už dál nejdu. No, snad bys nevěřil těm hloupostem o strašidlech, co? Pojďme. Počkejte na mne, nenechávejte mě samotného. Podíváme se oknem, jestli tam někdo je. To jsme se ale proběhli. Nedělej hluk, někdo by mohl být v domě. Jakže? Mohl by tam někdo být? Strašidla. To právě zjistíme, Bloudku. A už se netřes. Vzhůru. Připraveni, hoši? Jdu na to. Já. Co vidíš, Koky? Je tam moc tma? Otevřu okno. No, já. Vidíš něco? Ano, velikánský salon. Já mám strach. Jo, Já. Co děláš na zemi, Lupo? No co asi myslíš? Nechtěl jsem. Ale to je tím, že když se leknu, tak kýchnu. A když kýchnu, tak se leknu. Kde je Koky? Hej, pojďte, už můžete vstoupit. Pojď, Bloudku. Když jinak nedáte. Mám strach. Ticho, Bloudku. Já se hrozně bojím, já za to nemůžu. Ale neboj se, to jsou jen hodiny, které odbyly celou. Co je tu podivných věcí, že? Podívejte se, co tady dělají všechny ty hudební nástroje. Mlč, Koky, mohli by tě slyšet. Jsme v opuštěném domě. Nevěřím, že by zde někdo byl. Samozřejmě, po nikom ani stopy. Ne. Ale pro koho je všechno to jídlo? Je? Zdá se, jako by obyvatelé tohoto domu odešli ve spěchu, aniž by sklidili se stolu. Takže tu nikdo není. Aspoň v tuhle chvíli. Vypadá to tak, chlapci. Já tomu nevěřím. Tak, když obyvatele tohoto domu nás slyšeli fejt a schovali se. Hloupost. A kromě toho, jestliže se schovali, znamená to, že z nás mají strach. Mohli se taky schovat, aby nás náhle překvapili, ha? Tak, dobře, chlapci. Prohlédneme dům a tak se zbavíme všech pochybností. Každý z jedné strany. A sejdeme se tady u toho brnění. Souhlasím, kdyby někdo viděl něco podivného, upozorní ostatní. Nechali mě samotného. Já se hrozně bojím. Koky, kde jsi? Tohle... Koky.
Viděl jsi něco? Co je všechno tohle, co září takovou září? Hele, podívej se, co říkáš tomuhle pokladu? Zdá se, že tohle je náhrdelník a krásný. Je tu moc věcí ohromné ceny. Podívej se, bloudku, A zlaté mince, no herdek. zlato, šperky a drahé kamení. To připomíná jeskyni Alibaby. Ty zatracené krámy, to jsem si dal. Mám-li soudit podle nábytku, žijí zde 3 osoby. Co to asi bude za lidi? Šaty obyvatelů tohoto domu. Pro koho asi jsou všechny tyhle klíče? A tohle? Vypadá to jako paklíče. Můj bývalý pán říkal, že slouží k otvírání cizích dveří. Škraboška, tu používají k převlekům. Peníze, spousta peněz. Hrome tady žijí lupiči. Ale všechno je moc podivné. Musím rychle za Koky a Bloudkem. Povím jim, co jsem objevil. Kluci, kde jste? Tady, Lupo, podívej se, co jsme našli. Opravdický poklad. Hele, tahle truhla je plná šperků a zlatých mincí. Je to asi doupě lupičů. Nechte to a poslouchejte. Já vám teď řeknu, co jsem viděl nahoře. No co, tak povídej. V hořejším patře jsou paklíče, svítilny, škrabošky a 3 převleky. Tak to bude pravda, Lupo. Tohle je skrýž 3 lupičů. Pojďme rychle pryč, nebo nás tady najdou a posvítí si na nás. Už si na nás posvítili. Klid, Bloudku, klid, to byl jenom ples. Já myslel, že to jsou lupiči, kteří se vrací do své skrýše. Možná se dnes noci vrátí, možná ne, ale na stole je prostřeno a já mám hlad. Něco sníme a pak uvidíme, co dál. No, to je moc dobrý nápad. Tohle, to je opravdu znamenité. Když to říkáš, Koky, ňam, ňam. Navrhuji přípitek, chlapci. No tohle připíme si jako důležité osoby. Tak na naše přátelství. No a je to. Tak, na zdraví. Podívejte se, přilba rytíře se hýbe. Ale, šampaňské ti stouplo do hlavy a máš vidiny, Bloudku. Říkám vám, že se hýbe. Ta přilba se hýbe. Jsi nervózní a taky máš halucinace, Bloudku. Podívej se. Vidíš? Je to obyčejná přilba. A kruci. Vždyť je to kocour. Obklíčíme ho, ať neuteče. Celou dobu nás sledoval. Tak, nechte mi ho. Kocour, já se polekal kocoura. Stůj, přítelíčku. Poslyš, kocoury, jak se sem dostal? Hádej, jestli můžeš. Nebudeš nám přece namlouvat, že žiješ v přilbě rytíře, co? Jak hloupé otázky. Nežiju v žádné helmě a taky jsem od někud nepřišel. Jsem od jak živa tady. Jak to? Neviděli jsme tě, když jsme sem přišli. No tak to vysvětli. No? Nikomu nic nevysvětluji, tím méně takovým tulákům, jako jste vy. Nazval nás tulákama, no tohle nás. Ať nám řekne, kdo je a co dělá v tomhle tajemném domě. Hej. No. Nemohu No. mluvit, když mě škrtíš. Tak dobrá, mluv. Můj krk skoro se dusím. Jmenuji se Šprýmař a žiju tady inkognito. Co to znamená inkognito? Že nikdo neví, že žije tady. Přišel jsem sem inkognito, protože se mi nelíbí chytat myši pro nějakýho pána. Ale my už teď víme, že tu žiješ. Ale nikdo jiný, je ti to jasný? V tomhle domě ztraceném v lese se cítím svobodný a šťastný. Když jste přišli, chystal jsem se večeřet. Tak jsem se schoval do helmy v brnění. Pořádná večeře pro jediného kocoura, nezdá se ti? Kdo tu s tebou žije? Já nežiju s nikým. Ale nějací podivní vandráci a nějaký pitomý pes čas od času přicházejí sem do domu s nákladem věcí, které zde nechávají. Pes? Ano, pitomý, chápete? Jídlo, které jste spapali, byly zbytky večeře těch vagabundů, kteří v tomhle domě žijí. A když se teď vrátí a překvapí nás? Nemyslím.
Vždycky se sem vracejí až za svítání. Nicméně dosud jste mi neřekli, kdo jste vy a co jste sem přišli dělat. Já jsem Koky. Bloudek se jmenuji já. Já jsem Lupo, promiň, co se stalo, chlapče, tak tady je má ruka, budeme přátelé. Víš co, to je poprvé, co podávám ruku Hafanovi, to je povedené, že? A já zase poprvé podávám ruku toulavému kocourovi. Jsme zblázněni do hudby a máme namířeno dobrém, abychom účinkovali v hudební soutěži. Jdeme zdaleka, chtěli bychom si tady odpočinout, než budeme moci pokračovat v naší cestě. Takže se vám líbí hudba? Je, a jak? Jupí, já jsem do ní taky blázen. Strašně rád hraju na saxofon. Jamás he tenido ni dueños ni amigos. Me siento tan solo que a veces me digo que aunque felino tengo un corazón que late cuando tocas el saxofón. Yo quise ser libre y no me dejaron. Yo quise ser bueno y me maltrataron. El ser humano a veces es muy cruel y te hace daño aunque le seas fiel. La mejor vacuna contra la melancolía es llenar la vida de canciones y de amor. Cantamos nosotros esta super melodía y verás que rápido te viene el buen humor. Vamos a triunfar con mucho ritmo y armonía, que todos los grupos vamos a ser el mejor. La mejor vacuna contra la melancolía es llenar la vida de canciones y de amor. La mejor vacuna contra la melancolía es llenar la vida de canciones y de amor. Cantamos nosotros esta super melodía y verás que Stát! Probuď se, Atilo, no tak nespí. Ticho, ničemové! Teď není čas na vaše hrátky. Tohle je dobré místo, tady se schováme, tak pohyb! Tady si počkáme na našeho přítele. Podívej, co jsi mi udělal s kolem, špunte, podívej! Za to může ten hloupej pes mastodonte. Okamžitě buďte sticha, mizerové! Svými řečmi mi zničíte můj plán. Hau, hau, hau! Kluci, vytvoříme fantastickou skupinu. Poslyš, šprýmaři, proč se k nám nepřidáš? Hraješ báječně. Ano, skvělý nápad. My 4 vyhrajeme hudební soutěž až v Brémách. Je to jasný, budeme 4 hudebníci z Brém. Souhlasím. Něco vám musím ukázat. Pojďte, pojďte. Vidíte tyhle noviny? Píší o vaší soutěži a tohle je brémský starosta, který odevzdá cenu vítězů. Má sympatickou tvář. A ta trumpeta je jistě hlavní cena. Už brzy bude naše, kluci. Báječné, jakmile se rozjední, vyrazíme dobrém, kamarádi. A teď všichni spát. Ano, ano, spát, spát. Co to má znamenat? Proč mě voláš uprostřed noci, starouši? Nemohl jsem čekat do rozednění, už mám dost toho, že mi utíkají zvířata. Tak proto chceš, abych ti pomohl udělat pevnější ohradu. Nemám pravdu? Co? Nestěžuj si, Hanzi, na oplátku ti prodám krávu. Jupi! Koukej, co jsi provedl, idiote, to bolí. Lituji, ale byl jsem překvapen. To nechuš to. Zítra spolu uzavřeme smlouvu. Poslyš, co je to za podivné zvuky? Co pak nevíš, co se děje, stračeno? Ale vím, statkář staví ohradu, abychom neutekli.
To není všechno, náš pán se tě chystá prodat, Stračeno. Stračeno, Bez tebe a bez Kokyho už statek nebude to, co dřív. co budeme dělat? Už vím. Co? Utečeme. Utéct? Najdeme Kokyho a přidáme se k němu. Rozhodni se, Stračeno, Slípka jinak půjde sama. Ano, ano, máš pravdu, Slípko, odejdeme společně. S Bohem, Štěbetálko, budeme na tebe vzpomínat. To je smutné. Slípko, Stračeno, počkejte, jdu s vámi! No, po takové práci mi pořádně vyschlo v krku. Pozor, Stračeno, někdo přichází. Napiju se trochu vody. Ne! Kde se tu vzala ta bláznivá husa? Tady se ale dějou divné věci. Štěbetálko, co tu děláš? Rozhodla jsem si, že odejdu s vámi. Teď se pokusíme utéct. Hopla! Už jdu, počkejte, tady jsem! Jo. To bylo něco. To jsem si dala. Slípko, Stračeno, počkejte na mě, no tak počkejte. No tohle v těch novinách vypadá opravdu báječně, až to uvidí starostová, bude na mě pyšná. A pozor o to, podívej se, jak řídíš, sakra. To je překrásná trubka, celá ze zlata a s rubínovými klapkami, a jak se vrýská. To bude nesmírně krásná cena pro vítěze soutěže. Podívejte se, pane starosto. Cože? Sakra, co tu dělá ten strom přes cestu? Nevím, pane, já ho tam nedal. Okamžitě ho odstraň, Hrome. Ano, pane? Dobře, pane, jak si pán přeje. Šále kávy mě uklidní. Jak lahodné. Ale proč běžíš do lesa o to? Zbláznil ses? Co je tohle? Normální přepadení. To jo? Co chcete? Kdo jste vlastně? Hudební nadšenci, dej mě trubku, ty starý tlusťochu. Dobře, chlapci, pojďme, obchod je uzavřen. Počkejte. Odstraňte ten kmen, prosím. Kmen? Tady někdo vidí nějaký kmen? Nějaký co, šéfe? Jaký kmen, šéfe? Nevím, hoši, to je poprvé, co o něčem takovým slyším mluvit. Dobře, chlapci, musíme se odsud vypařit, rychle pryč. Nechali jsme tam starostu s otevřenou hubou. Tak hledce se nám ještě žádný přepadení nepovedlo. Moje sbírka hudebních nástrojů se každým dnem rozrůstá. A proč chcete tolik hudebních nástrojů, šéfe? Chyběla mi trubka a tahle je zlatá. Aha, no to je dobře. Dostanem za ní pořádný prachy. Oto! Vrať se sem, ty zbavělče! Pomoc! Pokusím se uvést do chodu tenhle krám. Nemohu najít brzdu! Proč tu nejsi? Když tě potřebuju, ty ničemu ty to schytáš. Oto! Kde jsi, mizero? Už tu chodíme pěknou chvíli a z toho lesa se nemůžeme dostat. Nebloudíme stále do kolečka. Tamhle někdo přichází. Jak zmoklá slepice. Oto! Pro nás sleduje náš pán. Rychle, schováme se pod tamhle ten strom. Stůj, Oto! Konečně jsem tě našel, tak stůj! Já jsem starosta! Zastav se, mizero, už mi neutečeš! Už jsou pryč ti zloději a ten pes. Bude lepší, když slezete z té větve, pane starosto, abyste nespal. Hrome, myslela
že život v lese je klidnější. Pojďme co nejrychleji odtud. Ale musíme najít Tokyho. Ano, ale kde? Musíme pokračovat v hledání. Co se děje? Blesky a hromy, nemám to rád, přináší to smůlu. Ale hlouposti. Na jaře jsou vždycky bouřky, ne? Ne. No, prší. To je všechno. Já bych chtěl, aby tahle noc už uplynula, protože až uplyne noc, bude den a bude vidět. Dobrá. Když se nic neděje, budu radši dál spát. Zatraceně prší. Rychle, darebáci. Musíme se rychle dostat do našeho hlavního ležení. Nebo provokneme na kůži. Na 3 kůže, šéfe. Cvale, Mateo. Koukněte. Máme návštěvu. Nějací lidé. A vůbec se mi nelíbí, jak vypadají. Kdo to přichází? 3 divní chlapy a pes. Teď slézají z kol. 3 chlapy se psem. Počkejte, podívám se. Jo. To jsem si mohl myslet. To jsou ti podivní obyvatelé tohoto domu. Tentokrát se vracejí před rozedněním. Budeme s nimi mít potíže. Potíže, raději ne. Pojďte sem. Prostudujeme plán, jak se jim ubránit. He? Prostudovat. Bylo by lepší se schovat, aby nás neviděli. Moment! Poslyšte, už vím, jak bychom se jim mohli ubránit. Jsou to lupiči, kteří věří na strašidla a podobné věci. A na to, že hudba jim přináší štěstí. Proto nakradli tolik hudebních nástrojů. Takže si říkám, že bychom jim mohli nahnat hudební strach. Hudební strach? No to nám vysvětli. Strach nám naženou oni, jestli nás tady nachytají. Zatracený počasí. Dám si horkou lázeň a vypiju si skleničku, abych se zahřál. Šéfe, říkal vám, že ta kola tady navlhnou. No a co, já taky vlhnu, tlusťochu. A mám větší cenu než ty zatracený kola. K čertu, kde je ten mizerný klíč? Vyčisti mi dobře boty a ty jsou plný bahna, ha? Měl by být tady. Ne, podívejme se. No, nic. Jdou vám pozdě, šéfe. Kde by mohl být ten klíček? Zatraceně. Konečně jsem ho našel, tady je. Co to děláš, blecháči? Teď na mě cákáš. Pán se nechce umáčet, nevidíš, že prší špunte. Dost hloupostí ničemové, jdem dovnitř. To je strašidlo tohoto obydlí, které nás chce potrestat za naše darebáctví. Rychle pryč! Počkejte na mě! Nenechávejte mě tady, pomoc! Náš plán vyšel! Tak špunte pospěši, trpaslíku. Tak počkejte na mě, no tak... Doufám,
Doufám, že ti chvastouni už nikdy nevstoupí do mého domu. A když se vrátí, zase se převlečíme za strašidla, je to. Ano, a je to. Myslím, že se hned tak nevrátí. Tuhle noc už prožili dost hrůzy. Takže můžeme pokračovat ve spánku. Chce se mi spát. Spát? Mám lepší nápad, kluci. Lepší nápad než spánek? Ty žertuješ, Koky. Co navrhuješ? Stejně se brzy rozední a musíme pokračovat v naší cestě do těch brem, ne? Takže, jestliže chceme vyhrát hudební soutěž, bude lepší, když teď budeme zkoušet naši písničku. Báječný nápad, Koky. Když budeme zkoušet, půjde to líp a vyhrajeme hlavní cenu. Hele, tady je cestička, šéfe. Nemůžu dál. Padnu. Rome, šéfe, kde je ta trumpeta, co jste vzal starostovi? Vy jste ji ztratil, že jo? Moje trubka zmizela. Hned mi ji najdete. Ano, šéfe. Musím ji mít okamžitě. Ale já ji nevidím, šéfe. Nemůže být daleko, zatraceně. Ale kam se koukáš, idiote? Myslíš, že trubka roste v korunách stromu? Jeden nikdy neví, když se to nejmín čeká, vyskočí zajíc. Neber mě, tlusťochu, hledej na zemi. To je zbytečný, šéfe. Teď si vzpomínám, trubka tu není, abych tam řekl. Víš, jakou cenu má ta trubka? Hromadu prachu, tak žádný žerty. Ale šéfe, já nežertuju. Teď si vzpomínám, že když jsme prchali před strašidlem, už jste ji neměl. Vrátíme se do našeho domu. Asi jsem musel tu trubku ztratit, když jsem bojoval se strašidlem. Musím ji znovu získat. No tak jdeme. Abych tak řekl, chtěl bych podotknout, šéfe, jak můžeme jít do našeho domu, když se uvnitř schovává strašidlo. Jděte k čertu, co pak se budete bát obyčejného strašidla? Uvědomte si, že jsme tvrdí chlapíci. Ano, šéfe. Ano, tvrdý chlapíci, to je ale povolání. Tak se pohni, tlusťochu, budeš sledovat to strašidlo. Hned na něj zaútočíme. Samozřejmě, ale proč ho mám sledovat zrovna já? Proč o tom nehlasujeme? Já už jsem hlasoval a vyšlo to na tebe, ty lotře. Ať s tebou jde Attila, padejte. Co ti je? Máš strach? Myslel jsem, že seš divokej zlej pes. Měl by se stydět. Už vím, jak Attilovi dodat odvahu, šéfe. To budete koukat. Udělal jste chybu, že jste jim svěřil tak důležitý poslání, šéfe. Myslím, že byste měl sledovat to strašidlo vy sám, protože jste šéf. Neplatím tě za přemýšlení, ty idiote. Jasné, že jsem šéf a proto vím, co dělám. Šéfe, to je teda for, to skameníte. Tak hned vyklopcoví, zatraceně, co jste viděli, vy idioti? No, my jsme viděli takovou... Cože? Un, dos, tres, cuatro, somos cuatro, cuatro tipos, los cuatro. Y a Bremen vamos con esta canción, por el mundo llevamos alegría y buen humor. La vida es diversión, es una canción. To jsou obyčejný zvířata, žádný strašidlo. Já jsem kohout Koky. A já jsem pes Lupo. A já kocoluš Primas. A já oslík Bloudek. Tak to nás teda pěkně doběhli. A teď s touhletou zvířecí bandou, která si hraje na strašidla, pořádně zatočíme. Co se to děje? Pozor, dveře. Lupiči se vrátili. Mám strach. Ticho, nikdo ať se nehýbá. Vzdejte se. Tak, vzdejte se. A ty, odporný pse, vrať mi moji trubku. Já se bojím. Chci trubku, okamžitě mi ji vraťte.
Rozmačkám tě na taši, ty hnusný kocoure. Nesnáším kocoury. Moje trubka! Na! Vrať mi moji trubku, ty pse! Špuntele! Už jdu, šéfe. Ty mi neutečeš, špinavý kocoure. Už ji mám, šéfe. Ohni, trpaslíku. Moje trubka! Ten zatracený pes ji odnáší! Pronásledujte toho psa rychle, ať neuteče! Pěkně, co uvidíš. No, počkej. Už si moje! Špunte, ty jsi idiot! Aspoň se nám podařilo utéct. Ale předtím jsme jim dali pěkně za vyučenou. Můj dům, už se nebudu moct vrátit domů. Ale zapomeň na ten ponurý barák. Teď jdeme dobrém, abychom vyhráli hudební soutěž. Ne? Lupo má pravdu. Kdybychom zůstali v lupickém úkrytu, nemohli bychom jít dobrém. Myslím, že nás ti lupiči teď nebudou pronásledovat, když zase získali v trumpetu. A já jsem svoji nestratil. Eťa, tohle není moje trubka. Ne. Tohle je trubka, kterou měli lupiči ve skrýši jako kořist. A co teď budeme dělat? Já ji vyzkouším. Je ze zlata a rubínu. Má skvělý zvuk. To je nádhera, chlapci. To jo, na tom si vydělal, Lupo. Řeknu vám, co uděláme. Zúčastníme se soutěže a potom vyhledáme majitele téhle trubky a vrátíme mu ji. Výborně, Lupo, vždycky máš báječné nápady. A teď jdeme dobrém. Dobré. Somos los ladrones, chef, bestia y tapón. Robamos a todos en cualquier rincón. No hay quien aguante nuestra afición. No, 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 chef, bestia y tapón. Somos los mejores, somos campeones de la profesión. Chef, bestia y tapón. Los amos del bosque, terror de viajeros. Guarida tenemos en un caserón. Damos unos golpes que tiran de espalda, porque somos Chef, bestia y tapón. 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 On tu není. Zatraceně nic není vidět. Kde je tlusťoch? No klid, šéfe, tlusťok se jen tak nestratí. Scháněl jste se po mně, šéfe. Nuže jsem tady a koukejte, co nesu. Sakra, co je to? Ale to je přece kohout. Měl jsi chytit psa, hlupáku. Jasně, ten čokl má trubku. Co s ním uděláš, tlusťochu? Upeču ho a s ním. Oškubu ho. Co blbneš, nejdřív mu musíš zakroutit chrkem. Tak dost, nemáme čas ani ho škubat, ani ho pít, ani ho sníst. Tak, kde je Attila? Šel tudy, šéfe, sleduje stopy zvířat. Tak pojďme, říkal jsem vám, abyste s ním zůstali. Jdeme. Jakmile šéf získá zpět svou trubku, zakousnu se do tebe. Jak se tu vzalo tohle zvíře? Pomoc! Šéfe! Půjďte, počkejte na mě! Počkejte na... Pozor, šéfe! Přísahám ti, šéfe, za to může ta kráva. Koky, jsi v pořádku?
konečně jsme tě našli. To jsem já, Slípka. Nepoznáváš mě? Slípko, stračeno, štěbetalko, kde jste se tu vzali? To ti povíme později. Teď musíš odsud pryč. Před chvílí jsem ztratil své přátele a když jsem je už skoro našel, chytil mě ten lupič. Jsem si jist, že Lupo, Bloudek a Šprýmař nemohou být daleko. Bloudku, Lupo, Šprýmaři, přátelé, jsem tady. To je Koky, pojďme, kluci. To jsou oni. Ahoj, kluci, co je s vámi? Konečně jsme tě našli. Ale odkud jdeš? Chytili mě lupiči, ale někdo mi pomohl utéct. Kdo? Oni vám to vysvětlí. Pojďte, holky, to jsou Lupo, Bloudek a Šprýmař. Holky. Holky. Neříkej holky. Mé přítelkyně ze statku, Slípka, Štěbetalka a Stračena. Ahoj, kluci. Koky nám o vás moc vyprávěl. Ahoj, kluci. Ahoj. Buďte vítáni do našeho týmu. No vida, jak se máte, děvčata? Co jste dělali v lese? Utekli jste ze statku jako Koky? Jasně, mají stejně dobrodružnou povahu jako já. To je báječné, že jste přišli. Prožijeme to ve velkém stylu, krásky? Pojďme. Kupředu dobrém. Ano, všichni společně. Musíte vyhrát soutěž. Podívejte se, co tu je. Není to báječné? Tenhle kmen nám poslouží k přebrodění řeky. Já budu hlídat, zatímco budete pouštět kmen do vody. Jdeme na to, chlapci, pohyb, pohyb. Tentokrát mi ta hloupá zvířata neuniknou. Jdeme, hoši, už je skoro máme. Tak pojď, Bloudku, pospěš si. To se hrozně hýbá. Rychle, tamhle jsou lupiči, já! Na ně, hoši, už je máme. Skoč na ně, Atilo. Šprýmaři! Zatraceně, vždyť unikaj, dělejte něco, hlupáci. No jo, oni nám utíkají. Jste k ničemu, pitomci. Idioti, ničemníci, za nic nestojíte. Tahle koupel jim schladí hlavy. Mají za to, že nad námi chtěli zvítězit. Teď už máme od nich pokoj. Pozor, kamarádi, tamhle je vír. Proud nás strhává, nemůžeme se mu vyhnout. Ale já neumím plavat, co mám dělat? Musíme se zachránit, jak to jde. Ale jak? Utopíme se. Nenechávejte mě samotnýho. Chytněte se kmenu. Odvahu, Slípko, musíme se dostat ke břehu. Kvak, kvak, pomoc! Jo, Blaj, topím se. trubka, pomoc, potápí se. Jo, jaj, ale zachráním. Odvahu, Bloudku. Stračeno, nedej se. Ještě Už kousek, jste u nás. Bloudku, no tak. Pomoc. Lupo, pomož Šprýmařovi, topí se. Pomozte mi. Pomoc. Šprýmař neumí plavat, musím ho zachránit. Vydrž, kamaráde, vydrž. Už jsem u tebe. Vydrž. Šprýmaři. Štěbetálko, Výborně, už si z toho sláva. venku. Ale kde jsou Lupo a Šprýmař, snad se neutopili. Kvak, tamhle jsou sláva. Hurá! Výborně! Jsi báječný, Lupo. Už si můžeme klidně vydechnout. Rychle ještě můžeme získat naspět trubku. Pospěš si, ještě rychleji, tlusťochu, musíme je dostihnout. Ale já už víc nemůžu, šéfe. Musí ze sebe vydat všechno. Ty jsi přece neschopný nemehlo. Řekl bych špatné zprávy, šéfe. Co zase k čertu máš, špunte? Do člunu teče voda, podívejte, potápíme se, šéfe. Cože? Co to povídáš, he? Podotýkám, jdeme ke dnu. Proč si mi to neřekl dřív, idiote?
Neptal jste se mě. Potápíme se. Dělejte něco, pitomci. Už jsem vám řekl, že dělám, co můžu. Tohle není vhodná chvíle k žertování, pitomče. Jen tak, jsi v pořádku, šprýmaři. Co se stalo? Spadl si do vody, šprýmaři, ale díky tomu, že máš 7 životů a díky Lupovi, tak jsi v bezpečí. To je klika, že mám přátele jako si ty, Lupo. Dobrá, všechno dopadlo báječně, ale škoda, že jsem ztratil svou trubku. Trubku? Malé překvapení. Nemusíš si o trubku dělat starost, Lupo. Tady ji máš. Zachránila jsem ji dřív, než se potopila do řeky. Prima! Jsi báječná, Vyzkoušej, štěbetalko. jestli hraje. Určitě hraje stejně báječně jako předtím. Lupo, není té vody už dost. Promiň, chlapče. A teď vyrazíme dobrém. Kupředu, hoši. Pojďme. Zastav už, hlupáku, teď už dávno nejsme v řece. No jo, to je pravda, to se dějou věci. Každý den je hloupější. Zatraceně vy jste ale pitomci. Spadli jsme do řeky vaší vinou. Ale šéfe, člun se potopil. Měli jste si všimnout, že má díry ničemové. Nevadí, šéfe, trubku ještě pořád můžeme získat. No to bych řekl. Jasně. Ta pitomá hovada před náma nemají velký náskok. K čertu, kde je Attila. A tady seš, už máme suchý šaty, takže vyrazíme. Co to děláš, no, hlupáci? Jsem obklopen samými hlupáky. Vidíte, co se k nám blíží, hoši? Já ano, šéfe, to je auto opravdu. To je jasný, že je to auto blbe. Ale mně se nezdá, že by to auto bylo blbé, je normální. Nechte už těch hloupostí a pozorně mě poslouchejte. Stůj! Zastavte! Stát! Jdeme na to, chlapci. Jdem. Pojď. Co se děje? Chcete, abych vás někam vzal? Ano, jedeme dobrém, líbí se vám ten nápad? Dobrém, ale Jo. tam já nejedu. Ale my jo, ven. Au, co to děláš? Surovče. Pojďme, chlapci, všichni nasedat, jedeme. Počkejte, nemůžete mi vzít můj kamion. Zavři zobák, ty hokináři, a zmiz. Attilo, utíkej, nebo ti ujedem. Banditi, zloději, vraťte mi můj kamion, řeknu to na policii. Máme tu ještě daleko do těch brem? Tak nevím, jestli dorazíme včas a dneska začíná soutěž. Podívejte se. Už jsme skoro na místě. No konečně. To je prý. Hurá! No jo, ale co lupiči, co když se jim podařilo dostat se přes řeku? Kde pak? Jejich člun se potopil. A máme před nimi velký náskok. Pokračujme, chlapci. Teď ta zvířata dostihneme dřív, než se dostanou dobrém. Aha, myslím, že budeme mít problémy, šéfe. Co je? Co je? Zatraceně! Dochází nám benzín! No to je vrchol všeho! Takže teď budeme muset nákladáček tlačit, ne? Tlusťo chce být vtipnej, šéfe, chce, aby jsme tlačili. Dost řečí, všichni ven! Klid, šéfe, taky se nemusíte tak tvářit. Jdeme! Zatraceně! Ta zvířata už teď určitě přicházejí dobrém. Tady jsou jejich stopy, určitě tady nedávno prošli. No jo, vážně. Brémy už jsou dost blízko.
A nebylo by dobrý, aby nás tam objevili, protože kdyby nás poznal starosta, poštval by na nás ještě policajty. Já nechci skončit v chládku, šéfe. No, já taky ne. Mě by to tam strašně otravovalo. Klid, chlapci, nechte šéfa. A to jsem já, aby uvažoval za vás, víte? Poslouchejte dobře, mám plán, který nemůže zklamat. Ach bože. Pospěš si, drahoušku, už odbylo 12 a všichni na tebe čekají. Tak dělej. Oto musím zahájit hudební soutěž. Ano, pane starosto, ta stuha se nějak zamotává. Zmiz o to! Nech to na mě! A zmiz! Všichni mužti jsou nemožní. A je to. Vždycky jsem říkala, že jsi nejšvarnější muž na světě, drahoušku. Vždycky se říkala, že jsi nejšvarnější muž. O to? Ano, paní. Co tady trčíš jako solný sloup? Okamžitě přines soutěžní cenu. Už běžím, má paní. Škoda, že mi ukradli tu zlatou trumpku pro vítěze hudební soutěže. Už na to nemysli, drahoušku. Ta nová cena je také moc hezká. Sláva, konečně jsme dorazili. Ale musíme si pospíšit. To jo, před chvílí odbyli poledne. Jistě jsou všichni na náměstí, v ulicích nikdo není. Vyhrávají, ještě můžeme dorazit včas. To je příšerná hudba. Proč s tímhle nejdete do Hamelnu vyhánět krysy? Ty se to vůbec nedá poslouchat, táhněte pryč. Co se tu děje? Teď teprve přijde pořádná zábava. To je nějaké nové cirkusové číslo. Ale kde se tu vzali? Tyhle to všem natřou. To je poprvé, co vidím zvířátka na hudební soutěži. Nechte je projít. Už máme dost těch otravných muzikantů, co teďka hrajou. Přišli jsme právě včas, jinak by nebyla žádná soutěž. A navíc jsme zbudili rozruch mezi diváky. A to jsme ještě nezačali účinkovat. Teď jim ukážeme, jak to máš šlapat, kamarádi. To si řekl dobře, Lupo. Tak se mi zdá, že tihle už tady skončili. Je, mine, co pak se to tady děje? Konečně odešli. A nyní, je-li zde nějaká další hudební skupina, která se odváží soutěžit? Ano, tam vidím, ale to jsou zvířátka. To snad ne. Nikdy jsme neměli takové soutěžící, ale pravidla to výslovně nezakazují. Pojďte blíž, bude to zábavné. Nechte mě projít, jdu na manikýru. Co si o sobě myslíte? Prosím vás, nechte mě projít, pánové, vždyť jsem dáma. Podívejte se, hoši, kdo tamhle přichází. S dovolením, vždyť přijdu pozdě do kadeřnictví. Vždyť to jsou lupiči. No jasně, převlékli se, aby je nikdo nepoznal. A přicházejí nám určitě zkazit slavnost. Kupředu, chlapci, nesmíme ztrácet čas. Pojďme. Hodně štěstí, přátelé. Koukej, Arture, tam se něco děje. Tamhle jsou. Vezmeme jim moji trubku, rychle, musíme je chytit, než začnou hrát. Nechte to na mě, šéfe. Já jim dám. Vraťte mi moji trubku, darebáci. Ale co se to děje? Na ně! Je máme.
Rychle musíme našim přátelům pomoct. Už tě mám, ty bláznivej kohouté. Kde ven, ty zatracený kocoule? To se do nich ztračeno, dej jim zavinčenou! Pomoc, Bík! Pomozte! Jděte pryč, už dost! To je fantastické, teď se mi to líbí. No, Bíku, co říkám, krávo? Pojď, uvidíme, jestli si na mě troufneš. A? Pojď do střehu. Kdo by to byl řek? Díky, vřelé díky. Ach, Arture, nesnáším násilí, omlívám. Holubičko, moje trubka, chci svou trubku. Jo, a moje ruka, pust, zatracený čokle, pust. No tak táhni do psí boudy. A už tě mám. To je ale zábavné představení. Ano, jsou to skvělí komici. Už ji mám, už je moje, jenom moje, jedem kámoši. Ale to jsou přece ti, co mi ukradli zlatou trubku a objeví se tady před mýma očima. Počkejte na nás, šéfe, slyšíte? Váže, zadržte ty převlečené lupiče. Dle rozkazu, pane starosto. Jak zábavné. Rychle, ať nám neutečou. Ano, dle rozkazu. Rychle, šéfe, už nás odhalili. Tak, a teď něco uvidíte. Stát! Zase osel, pomoc, šéfe, nenechávejte mě tady, pomoc, šéfe, ten osel mě chce sežrat. I hned toho nechte! Ano, protože jestliže toho hned nenecháte, tak já už dál nemůžu. Vzdejte se! Tu máš! Rychle ztračeno, odřízneme jim cestu. Ten už nám neuteče! Puste mě! Já ti dám! A to mě taky tlouští. Dobrá, je tu ještě někdo, kdo nedostal svůj příděl. Ať je oslíček, ten je odváží. Mě nedostanete, trubka je moje, jenom moje. Nikdy se nevzdám. Jsem dost chytrej na to, aby mě chytli tak či onak. Jo! Už je naše. To mě ještě chybělo to. Dobře. Vzdávám. Výborně, už je máme všechny. Letos byla soutěž velmi veselá, že? To teda ano. Strávíte prázdniny ve vězení, hoši. Neexistujou mříže, který by zadrželi mě, velkýho šéfa, utečou. A co špunta já, šéfe? Buď ticha. Potřebuji žvejkačku a se spoutanejma rukama ji nemůžu vytáhnout ze svý kapsičky. Tahle trubka je důstojnou cenou města Brém pro jeho nejlepší hudebníky. Ale řekněte mi, jak jste ji zachránili před těmi lupiči. Nikdy vám to nezapomenu, přátelé. Vy jste, myslím, přišli soutěžit, ne? Takže myslím, že byste mohli vystoupit na jevišti. Dobře, uvidíme, co umíte, když si odmyslíme, že jste mi vrátili mou trumpetu. Hele, oni budou hrát. To je poprvé, co máme tak zábavné a originální soutěžící. Drahoušku, to jsou rozkošná zvířátka, že mám pravdu. Ano, drahoušku. Tak můžete začít. Předveďte, co umíte. Hrají fantasticky, to je neuvěřitelné. Ty mají tempo, je! A teď to pořádně rozjedeme. Jsou báječní. Drahoušku, zatančíme si. A tohle... Do tance. Zdá se, že se jim to ohromně líbí. Pojďme do finále, chlapci.
naši hudebníci z Brém. Dobře, výborně. Děti, takhle se má hrát. To je úspěch. Co, Lupo? Fantastický šprýmaři. To je nejkrásnější den mého života, Štěbetalko. Zdá se, že jsme opravdu zvítězili, chlapci. To je jasné, podívejte se, kdo přichází, aby nám předal cenu. Bravo, bravo, bravo. Zasloužili jste si to, malí přátelé. Blahopřeju, moji milí. Už léta jsme neslyšeli takové umělce, jako jste vy. Takže já jako starosta města Brém mám tu čest předat vám první cenu, což je tahle nádherná zlatá trubka, kterou mi lupiči ukradli a kterou díky vám všem se mohl dostat nazpátek. To je ono, to je ten správný rytmus. Esto tiene mucho ritmo, esto es música, mucho ritmo. Este fábula. Mucho ritmo. Todos a bailar. Esto tiene mucho ritmo, esto es música, mucho ritmo. Esto es fábula. Mucho ritmo, esto es música. No puedo parar. Es un ritmo con amor, es un ritmo con humor que nos da alegría de vivir. Esto tiene mucho ritmo. No puedo pararme, se me va la voz, el ritmo me envolvió, me sale de dentro, soy todo canción. Mi re, do, re, mi, sol, sol, mi, re, mi, re. Canta con nosotros, abre el corazón. Esto tiene mucho ritmo, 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 mucho ritmo, mucho ritmo. Es de fábula, mucho ritmo. Esto tiene mucho ritmo. Esto es música. Mucho ritmo, mucho ritmo, ritmo, ritmo. Tiene mucho ritmo, mucho ritmo. Esto es música, mucho ritmo. Este fábula. Tiene mucho ritmo, ritmo, ritmo. Mucho ritmo, este fábula. Mucho ritmo, esto es música. Tiene mucho ritmo, Este fábula. mucho ritmo, ritmo, ritmo. Mucho ritmo, mucho ritmo, Este fábula. mucho ritmo. V českém znění účinkovali Jiří Prágr, Petr Nárožný, Ladislav Županič, Inka Šecová, Petr Pelcer, Jiří Zahajský, Petr Pospíchal, Alena Procházková, Jana Altmanová, Ludmila Molínová, Ferdinand Krůta, Miriam Kantorková, Bohumil Švárc. České znění filmové studio Barrandov Dubbing. Zvuk Ivo Novák, střih Zdena Antoniová, vedoucí výroby René Lavecká, české dialogy Ivan Žáček, režie českého znění Pavel Klemens.